Násobení číslem 2, strana 3, cvičení 2. Přečteme si zadání. Příklady napište jako násobení a vypočítejte. Prohlédnu si příklad. Sčítám tady dlouhý příklad, ale stále dvojku. Takže kolikrát tu dvojku tady přičítám? Jednou, dvakrát, třikrát, čtyřikrát, pětkrát. Toto sčítání s jednodušším násobením. Pět krát a samá dvojka, takže 5 krát dvě. Kolik je pět krát dvě? Buď to již vím, ten výsledek, a nebo si pomohu řadou násobků dvě. dvou. 2, 4, 6, 8, 10. Pět krát dvě rovná se 10. Podíváme se na další příklad. Kolikrát je zde dvojka? Čtyřikrát. Příklad na násobení. Čtyřikrát 2 rovná se. Osm. Tak, tady. Nejdřív se podívejte, kolikrát tam je. 3 2 rovná se 6. Tohle je asi výjimka, kdy násobení bude delší než sčítání. Je tady jednou krát 2, a to jsou ty 2. 2 plus 2 násobením 2 krát 2. Rovná se 4. Tak, pokračujte samostatně v druhém sloupečku, tam jsou už příklady trošku delší, takže buď víte i hned výsledky, nebo si pomáháte řadou.